zakončila. Takže Adrian Bartocha prichádza na trať so svojím semifinále Race Street. Adrian Bartocha prevádza neskutočné výkony. Či už to bolo One More Time s Bogom, alebo to bol ten súbor so Samuelom Ladenom. To sú dva hlavné momenty, ktoré majú v tvojich pamäti. Obrovský potles pre tohto srdciara. Že sú jestli permanentní úsmíku. Evanovs a pozbutejú pri jej poslednom prechode. Braťo, v Ostrave, do oblasti Vítkovic. Ženskú dominanciu a ukazuje chlapom, ako sa prejazdí. Toto je Evanovs a jej jazda. Tretie miesto. Evanovs si ešte samozrejme vychutnáva toto. Časy dáte nejakú spôsobitu, ako zakončil, stope. A do zóny číslo 5 prichádza aj Mačerina z zadnej časti M2 Marka zakončila. Tak toto bol Battle ako z veľkej knihy. Ja nechám. S Adrianom Bartochom v zóne číslo 4. Toto nie je to, čo chceme vidieť od našich pretekárov. A teraz je otázka. Chyboval Adrian Bartocha, alebo to Marko zakoužil? Prehnal so svojou agresiou. Myslím si, že teraz viacerým z nás stúhla krv v žilách, pretože ja dostávam pokyn po náhodu, toho som sa bál. Jak to bylo v té pohádce? Pojďte nahoru, pojďte dolů. Alexandra Hennera, toho hlavného asi aktéra tohto tu celého. Ešte vidím, že potrebuje niečo dovybavovať, takže samozrejme to sa berie jednoducho. Race Director na tričku nápis svedčí o tom, že tu má neskutočne veľa povinností a ja sa tu takto z tohto nadhľadu pozerám na to obecenstvo, ktoré tu máme. Peťo, ty si si uvedomoval tých pár rokov dozadu, keď sme spolu začínali, že budeš súčasťou niečoho takéhoto? Tohle je naprosto fantastické a
Já nedochází slova, prostě když vidím to množství lidí a diváků, kteří tady jsou a kteří si to tady dokáží užít s námi a kteří tady zůstávají až do nočních hodin a vytvořili takovou atmosféru, při které já jsem měl normálně husí kůži. Kamaráde, to já jsem si nepředstavil ani v nejdivočejších snech, že v tomhletom areálu, kde bývají Colors of Ostrava, Beachvolla, že tady budou takovéhle brutální závody v driftu. Vůbec, jako kategorie splněných snů, které jsem ani neviděl. Ono už iba celkovo tá oblasť tu, akože keď si to zoberieme jednoducho také železné doupie, ja to nazvem, hej, takže už iba to, že tu na niečo také organizujeme, klobúk dole, pretože ako sme spomínali včera, tých tratí nám ubúda a ubúda nám ich celkom závratným tempom, jednoducho ľudia to blokujú, ale tu nás ešte podporili, takže obrovský klobúk dole pred Ostravou! Tie plamene normálne až sem cítim, ako ma ohrievajú, ale ja si myslím, že je asi hodný čas na to, aby sme predali slovo Alexovi, tomu, ktorý to tu celé... Ja ani neviem povedať vlastne, že čo to tu spravil. Čau! Jste ti nejlepší fanoušci na světě, bylo vás tady totální mraky, tu atmosféru, kterou jsme tady zažili, netvoří ty ohně, netvoří ty světla, tvoří ty auta, ale hlavně ji tvoříte vy, diváci, fanoušci driftu. Jsem nesmírně rád za to, jak celá komunita i driftingový sport v České republice roste. My jsme schopni to vnímat na návštěvnosti, o zájmu o naše závody i o závody v driftu v České republice obecně, takže nesmírně moc mě to těší. Tenhle závod nastal doslova rok práce, vymýšlení, změny, vylepšení, změny, vylepšení, změny. A to by se nemohlo stát bez spousty lidí tady u tohoto závodu. Mám opravdu pocit, že se spojila celá česká driftingová komunita, abychom vám dokázali dodat co nejkvalitnější závod jsme schopni vyprodukovat. A jsou toho součástí jak firmy, tak jednotlivci, tak jiné organizace. Určitě musíme poděkovat našim partnerům, jako je PAME Ostrava, kteří tady stavili veškeré svodidla, zařizovali přepravu těžké techniky. Musíme poděkovat partnerům, jako je Lex Auto, kteří nám poskytli finance na spoustu věcí, které tady v areálu vidíte. Musíme poděkovat firmě V8, která nám taky poskytla finance, abychom to tady mohli potáhat. Děkuji i BMW Store za to, jakou práci si dali se svým stánkem. Děkuju Lower United za to, jako tady udělali výstavu aut. Děkuju Hatenaki za to, jako tady udělali výstavu aut. Děkuju Renemu Bačovi za to, že zabetonoval tam tu díru a zavařil kanály. Děkuju Dolní oblasti Vítkovice za to, že tady vyasfaltovali celou cestu. Děkuji komentátorům, děkuju Czech Drift Series, děkuju. Samozřejmě děkuju všem organizátorům a celé Zapalto crew a všem jezdcům, kteří se dneska zúčastnili, byla to obrovská show. Ja ešte jemne doplním trošku, aby sme teda podporili toto všetko. Je ešte aj ďalší z partnerov, ktorého treba vyslovene podporiť. A to je konkrétne firma, ktorá nám tu zabezpečila jeden zo safety carov. Konkrétne teda tá M4 žltej farby. Konkrétne tá M3, ktorá tam visí nad traťou. A je to Lex Auto, ktorým patrí obrovský potlesk taktiež. Další firmy, aretační přípravky, America Cars, opravdu spoustu firm, o kterých jste dneska slyšeli už desítkykrát. A teď bych rád přešel k bodu programu, který je pro nás důležitý, jak už jsem dneska jednou říkal. Předtím, než jsme dělali tyhle závody, tak jsme dělali vyloženě benefiční akce a potom se to trošku zvrhlo. Od roku 2020 se tady těmhle aktivitám věnujeme a letos je to speciální v tom, že jsme si řekli, že pokud se nám podaří pro dětské onkologické centrum předat více jak 80 000 korun, tak od roku 2020 překonáme částku 1 milion. Teď zjistíme, jak jsme dopadli. Přátelé, jezdci, sponzoři, úplně všichni. Já vám chci z celého srdce poděkovat za všech těch 5 let, za každou 1 korunu, kterou jste přispěli, za každý příspěvek, který jste sdíleli. Protože dneska
jsme společně vybrali částku, kterou předám Adamovi Chomovi, kterému za chvilku předám slovo. Velký potlesk, tento kluk přežil vlastní smrt. Takže dneska, přátelé, my všichni jsme ten 1 milion překonali. Jste neuvěřitelní. Drifterská komunita není o lidech, kterým je jedno, co se děje v té společnosti. Není to o lidech, kteří dělají chaos na ulicích. Jsou to lidi, jako všichni ostatní, jen máme tu smůlu, že nás baví něco, co není úplně ekologické a dělá to trošku hluk. Ale myslíme na společnost, záleží nám na tom a to je vše, co k tomu chci říct já. Předám slovo Adamovi Chomovi. Čau lidi! Jak jsme dělali sbírku, tak jsme měli ještě ve čtvrtek maličkou komplikaci ohledně sbírky, která se hnedka vyřešila. Včera, nebo vlastně v pátek, jsem točil video ukutavku na sbírku. Včera na akci tam bylo nějakých 16 000, tak jsem to neviděl úplně nějak dobře. Možná mě to trošku mrzelo, protože to jde všecko na Krtka, který mi brutálně pomohl i tady Kubovi, jak jsme se léčili a byla to trošku škoda tady. Najednou, já nevím, jestli 3 hodiny zpátky, tady byl QR kód a vlastně ty webovky vlastně spadly, že jo? Já jsem to refreshnul, podíval jsem se a viděl jsem, že to bylo 86 000 a byl jsem z toho úplně fakt jako hotový. A jak tady chodili hostesky s kasičkou, tak jsem taky viděl, že tam je dost peněz za 130 000 lidí, jako po 10. ale jsou tady děti, tak do prčic. Prostě masakr, děkuju vám všem, je to masakr. Prostě je mnoho organizací, které pomáhá, já to moc dobře vím, ale nadační fond Krtek, mnoho dětí, věřím, že tady je i hodně lidí jako mimo Ostravu, mimo Moravskoslezský kraj, ale mnoho dětí se tam načí z Ostravy, řekl bych, že možná jako co 70%. Já si myslím, že určitě jako fakt většina. No fakt jako prostě většina lidí, bylo to pro nás šok, že tam fakt jako většina se léčila z Moravskoslezského kraje právě z Ostravy a ty peníze jim brutálně pomohly, ať už to bylo prostě na ubytování pro rodiče nebo nějaké zdravotnické pomůcky, na slouchátka, bylo to fakt jako brutálně moc, nebo finanční podpora, prostě to, že se tady vybere 130 000 korun, ani nevíte, jako, že tady tohle někomu změnit život nebo prostě pomoct těm rodičům, je to fakt masakr. Takže děkuju každému člověku, kdo přispěl jenom 10 korun. Děkuju tady Alexovi, který vůbec tady tohle organizuje nějakou sbírku. Mohl by se na to úplně vykašlat, ani z takového nedělat, ale Alex je člověk, který má úžasné srdíčko, on tady tohle dělá, protože tady tohle miluje. Takže velký potlesk Alexovi. A myslím si, že všetci veľmi dobre vidíte, čo sa práve deje. Obrovský potles pre Power Tires a pre Honzu Fojtíka za toto obrovské gesto. Nakoniec 150 000. Jenom bez vás tě můžu poprosit, moc krát vám vážně všem děkuji, je to neuvěřitelná částka, vážně zasloužíte si aplauz a fakt moc krát všem děkujeme. Hodně to pomáhá, i pro ty, co neví, tak Krtek je nadační fond onkologie, který pomáhá dětem a jejím rodinám. Takže vážně je to na dobrou věc a moc krát všem děkujeme, je to fakt neskutečné. Zasloužíte si aplauz, vážně, bylo to super a děkujeme! A fakt ještě jednou říkám velký potlesk Alexovi, protože to, jak to posunulo proti minulému roku, to se nedá absolutně srovnávat, jak já jsem to viděl, jak se to stavělo. Masakr, fakt jako masakr, prostě velký shoutout Alexovi ještě jednou, prostě masakr, fakt jako je to úplně na jiném levelu, než to bylo. A jsem fakt zvědavý, kam se to posune další rok. Velký shoutout DJovi, který hrál perfektně. Díky lidi, díky moc.
je tu kategória Pro 2, ktorú sme tu mali možnosť vidieť ešte v tých skorších hodinách. A ja si myslím, že nie je žiadnym tajomstvom, všetci veľmi dobre vieme, kto skončil na 3. mieste. Radim Nemeček! Radim prichádza medzi nás, samozrejme. Radim s jeho najkrajším autom v celom DP, E46 Compact, 3 liter na turbe. Samozrejme, odozdávame ceny od našich sponzorov. Tu máme trošku tlačeničku tu medzi nami. Na stage máme tu toho fakt veľa pri vás prichystaného. Ja sa možno trošku odporúčam tu za roh. Ještě bychom rádi předali na 3. místo tuto krásnou 15 kusovou sadu Milwaukee klíčů, takže gratulace. V tomto prípade si myslím, že by bolo celkom vhodné, aby medzi nás prišiel aj Jan Novotný, rovnako ako Artur Dada. Takže obidva, poďte sem medzi nás. Postavte sa, prosím vás, pred stupienok a ja poprosím našu šarmantnú asistentku, aby prišla medzi jazdcov. Peťo, tým som myslel teba, samozrejme. Uvádíš mě do rozpaku, Vildo. Eva, môžeme ťa poprosiť, postavíš sa medzi jazdcov a pozdvihneš ruku toho, ktorý teda vyhral kategóriu Pro 2. A tak prichádza nám tam iná asistentka, takže počkáme si ešte na to rozuzlenie. Pamätáte si, ako tento battle vyzeral? Pamätáte si, že sme tu mali One More Time? A pamätáte si, že Honza neprezul? A viete, že sa mu to stalo osudným a víťazom je Artur Dada! Takže Artur Dada, prvé miesto, kategória Pro 2, druhé miesto, Honza Novotný. Obrovský potlesk, každopádne pre obidvoch. Samozřejmě autenticita je to, co máme na těchto závodech úplně nejraději. Že jsou tady všichni silní, všichni přirození, že sportovní dům. Jsem si říkal, co to je za dobrou muziku a pak tady vidím vlajku a to je hymna. Tak si mě maličko překvapil a tady do toho povídám. No a samozřejmě, jestli z kategorie Pro 2, tak jeli všichni na stejných pneumatikách od F-Power a tyhle ty pneumatiky, které jezdci získávají také jako vítěznou cenu. Jenom jsou tady vyskládané vzadu, aby jsme tady mohli chodit. Předal na 1. místo rázový utahovák, takže gratulace Milwaukee ve spolupráci s America Cars. Jsme moc rádi, že jsme tohle mohli podpořit. Gratulace.
Takže ešte raz, Radim Jenček, Honza Novotný a Artur Dara! No a týmto sme už završili teda kategóriu Pro 2. Ja si myslím, že chalani si idú ešte samozrejme vychutnať Champagne Shower, ako to veľmi dobre poznáte z každého jedného ceremoniálu. Potrebujeme trošku pozbierať všetky tie harampády, ktoré dostali ako dary za umiestnenie sa teda v kategórii Pro 2. No a ja im teda ešte raz veľmi gratulujem tomuto, čo predvádzali, pretože ako sme spomínali, kategória Pro 2 je taká vstupná brána do Pročka. A ono nie je to len o tom, či tí jazdci majú skúsenosti, či tí jazdci majú financie, či tí jazdci majú tie správne pneumatiky. Jednoducho, niekto si možno na to len istým spôsobom netrúfa, necíti sa, že môže konkurovať takým menám, ako je Marko Zakoužil. A práve na to je tu táto kategória Pro 2, aby nabrali práve všetky tie skúsenosti, aby nabrali tú zodpovednosť za to celé, čo sa tu na tých tratiach deje pod tým najvyšším stupienkom, pod tou kategóriou Pro, aby teda mohli konkurovať tým najlepším. Takže potrebujeme tu vychovávať týchto jazdcov, či už striťakov, či už Pro dvojkarov, na to, aby sme z nich v konečnom dôsledku dostali to najlepšie. Takže ešte raz, Radim Nemeček, Honza Novotný a Artur Dara, toto sú vaši traja víťazi kategórie Pro 2. Posledný poriadny aplaus pre nich! No a my tady v mezičase doplníme zásoby cen. Ono totiž není úplně zvyklé, aby v Race Streets byly dvě kategorie, jako jsme měli tady Pro 2 a Pro. I když tady na Plzeňské Bavě jsme měli kategorii Street a kategorii Pro, tak tady se jela kategorie Pro 2 z toho důvodu, že závody, které jsme tady měli, byly tedy nejenom součástí závodu série Race Streets, ale byl to i závod mistrovství České republiky, mistrovství Slovenské republiky a mistrovství Maďarska, takže mělo to i takový mezinárodní přesah. Nahoře vidíte vlajky ze 7 zemí, takže máme tady zastoupenou Izrael, Maďarsko, Polsko, samozřejmě Českou a Slovenskou republiku, Německo a Ukrajinu. Plejada jezdců, kteří tady přijeli z různých zemí, je naprosto skvělá a jestli se něco Race Streets musí nechat, tak je to schopnost sehnat kvalitní jezdce z půlky Evropy. A tedy i Izraele v tomto případě. No a ono trošku ešte, tak trošku backgroundovo predbiehala aj súťaž. Takže toto je Václav Burian, ono keď sa na ňo pozrete, to je ešte také deculo pre mňa. Taký tínedžer, chalanisko, ktorý, ja vlastne ani neviem, či už má vodičák v rukách. A dostávam informáciu, že nemá ešte vodičák v rukách. A to, čo tu predvádza na trati, bolo niečo neskutočné. Poznáte ho z online sveta, kde teda jazdí online racing a vidíte, ako to dokáže byť pred ňou prospešné, ako nahrádza tie roky skúsenosti tých jazdcov, ktoré sú tými hodinami na tom simulátore a dokáže byť bezproblémovou konkurenciou pre kohokoľvek, nie v kategórii Pro 2, ale v kategórii Pro. Do tejto sezóny nastúpil s úplne novým autom, 6-valcová M104 dopovaná turbo. Toto bol teda Václav Burian, váš driver of the day. No a jak si ukazoval tu pózu s tím olejem Vašiku, tak to je samozřejmě náš dárek pro tebe místo činek. Tak si dostal tyhle ty oleje, abys mohl pořádně začít cvičit a aby z tebe vyrostl pořádnej svalnatý chlap. No a my môžeme
pristúpiť vlastne k tomu výsledku, pre ktorý sme tu všetci zostali až do 10:30. Tu v dolnej oblasti Vítkovic, v centre Ostravy, v momentálnom srdci driftu celej Českej, Slovenskej a ďalších republik, pretože to, čo sa to dneska odohralo, bolo niečo neskutočné. Bohužiaľ po smolnom momente pre Valeriho s jeho S13, ale za to radostnejšom momente pre našu izraelskú bojovničku, ktorá tu je medzi nami, Eva Nox, a tretie miesto pre ňu v kategórii Pro. Eva Nox s jej LSX-kom to prebojovala až do samotného finále. V podstate jediný, kto ju dokázal poraziť, bol Marko Zakožil, ktorého už môžeme, myslím si, že nazvať legendou českého motoršportu. A to bol jediný, ktorý jej prekazil cestu na možno ten najvyšší stupienok. Počkáme si na samozrejme odozdanie všetkých cien pre Evu. Čakáme si aj na odozdanie cien od... Na to opäť trošku zaštrekovala technika, kde sa zase raz vybil mikrofón. Každopádne Eva Nox a jej tretie miesto tu na Race Street Ostrava. No a to absolútne finále sa nám tu odohralo medzi dvomi jazdcami. Medzi Adrianom Bartochom a medzi Markom Zakoržilom. Poprosím obidvoch, aby prišli sa medzi nás. Ono, k tomuto tu celému myslím si, že sa dá povedať ešte veľa slov. Adrian Bartocha ukázal obrovské srdce a ukázal, že drift nie je o jednotlivcoch, drift je, aj keď to nie je síce skupinový šport, ale jednoducho tí ľudia si tu pomáhajú. Adrian Bartocha to predviedol práve súboj so Samuelom Laderovou, kedy na ňom počkal, aj keď nakoniec sama porazil, za čo mu samozrejme gratulujeme. No a Adrian Bartocha predvádzal neskutočné súboje. Neskutočné súboje predvádzal aj Marko Zakoržil. A ja sa s vás tu spýtam, tých, ktorí ste tu s nami zostali až do tejto neskorej hodiny, kto myslíte, že vyhral tento súboj? Je to Adrian Bartocha? Alebo myslíte, že to je Marko Zakoržil? Ono to teda vôbec nebolo jednoznačné. Tá kolízia v tej zóne číslo 4 bola vyslovene skúmaná rozhodcami asi najdlhšie zo všetkých tých replayov, ktoré sme tu videli. No a v konečnom dôsledku ja sám som tie replay nakoniec ani nepozeral. Chcel som si počkať na to, čo vlastne k tomu rozhodcovia povedia. No a od rozhodcov prišlo definitívo. A v tomto prípade, tu v Ostrave, na Race the Streets, víťazí pod vlajkami Českej republiky Marko Zakoržil! Každopádne obrovské blahoželáme aj Adrianovi Bartochovi. Nebudeme už rozprávať do hymny Českej republiky. Vychutnajte si tento pocit tu na pódiu.
Tak ešte raz jeden obrovský potlesk pre týchto troch bláznov. Evan Oaks, Adrian Bartocha a Marko Zakorží!